svévách, žilách a tepnách bude řeč v dopoledním radiožurnálu, to je totiž specializace mého hosta. Je odborným asistentem na chirurgické klinice 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy a fakultní nemocnice Královské Vinohrady v Praze a působí také na klinice estetické medicíny a plastické chirurgie Yes Visage. Doktor Petr Baláš je ve studiu, vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Já už jsem předeslala, že naším tématem budou cévy a žíly a tak dále. Konečně se mohu zeptat na něco, co mi dlouho vrtá hlavou. Proč se křečovým žílám říká křečové? Způsobí mi to nějakou křeč, nebo kde se to vzalo? Je to relativně jednoduché vysvětlení, protože jeden z těch hlavních symptomů u těch pokročilých forem, těch křečových žil, je právě křeč. Jo. Ty lidi vám často řeknou, že večer nebo... Ráno v posteli. Nebo taky ráno posteli, ano. Můžou mít prostě doprovodným jevem buď těch těžkých nohou i ty křeče, který prostě je provázejí tím onemocněním a to je vlastně to, ta lidová podstata těch křečových žil. Ale jinak to nemá společnost nic spojený s tím, že by vám ta noha se nějak zkroutila do křeče. Nebo... Jo, jo, jo. Já jsem přemýšlela, jakými směry se spolu vydáme, protože vím, že můžeme jít právě ke křečovým žilám, trombózám, k takovým těm častým věcem, a nebo můžeme jít, řekněme, k méně běžným postupům, složitějším operacím a umění možného v moderní medicíně. Kterým směrem se vám chce nejdřív? No tak já, jako hlavně lékař, bych samozřejmě rád mluvil spíš o těch těžších věcech, nicméně ty naštěstí nepotkávají ty lidi tolik, jak ty běžné věci, co jsou ty právě křečový žíly nebo žilní problémy, takže pokud já můžu navrhnout, tak to rozdělme nějak půl na půl. Dobře, tak za malou chvíli začneme u těch běžnějších problémů a v druhé části našeho rozhovoru se budeme věnovat složitějším operacím. Doktor Petr Baláš je specialista cévní a transplantační chirurgie, zatím zůstaneme jenom u té cévní. Když už jsme začali těmi křečovými žílami, jak to vznikne v té žíle? Co se tam stane? Že to vyleze ven, zkroutí se to a je to ošklivé. No je to, já se pokusím to nějak zkratce prostě vysvětlit. Není to černobíl, je to proces, který prostě se nedá vysvětlit dvěma větama, ale pokusím se tak, aby jsme to všichni pochopili. Takže první věc je potřeba vědět, že máme dva žilní systémy. Ten první je povrchní, je tvořený velkou a malou saféno, to jsou ty hlavní žíly, a pak máme hluboký žilní systém, který je pro nás zásadní. Pro tu končetinu je hluboký žilní systém ten nejdůležitější a spojení toho povrchního s hlubokým je v dvou základních místech, to je v oblasti tříselního vazu a v podkolení jamce. A je tam takový uzávěrkový mechanismus, já to řeknu lidově, taková chlopeň nebo taková záklopka, která pouští krev jenom jedním směrem. Když z nějakého důvodu ta záklopka nefunguje, tak ta krev nejde směrem k srdíčku, ale otočí se a zůstává a padá dolů gravitací do ty povrchní žíly. Důsledkem toho, že ta žíla je to jemná stěna, tak se, když to takhle tenhle proces trvá dlouho, se začne rozšiřovat a vznikají ty takový takzvaný ty vaky, ty křečový žíly, které ty pacienti vidí. Je v tom taky genetika? Když babička a prababička prostě měli... Je to v podstatě jedna z nejčastějších věcí, kterými pacienti řeknou. Já to mám rodový, já to mám dědičný. Já se přiznám, že ano, já to taky v své praxi určitě vidím a souhlasím s tím. Nicméně jsem lékař, který se snaží opírat se o odborní publikace, o velké analýzy. A zatím nemáme studii, která by jasně řekla, ano, ten genetická zátěž tam je. V podstatě všichni odborníci to myslí, ale nikdo to prostě 100% neřekl. Ano, udělali jsme vzorek 1 000 000 pacientů a 1 000 000 pacientů mělo genetickou predispozici. A máte nějaké podobné studie na užívání antikoncepce v návaznosti právě na cévní problém? To je takový dotaz, který úplně možná mně nepatří. Nevím o tom, nicméně předpokládám, že asi budou, protože antikoncepce je hodně, hodně sledovaná věc, protože se často mluví o tom, že pacienti po antikoncepci používání mají trombózy a mají záněty. A kam patří to spíš do portfolia gynekologů. Dobře, tak já půjdu za vámi jako za specialistou cévním s nějakou neúplně vzhlednou křečovou žílou. A vy máte několik možností, jak tu žílu odstranit. Podle čeho určíte, jakým směrem se vydáte? Pokud by to bylo na mě, tak v podstatě bych téměř u každého pacienta, samozřejmě jsou výjimky, volil léčbu mini-invazivní. To znamená léčba, která nezatěžuje pacienta celkovou anestezii, nezatěžuje pacienta nevzhlednýma jízvama, řezmi.
je to, samozřejmě to může vypadat, že mluvím za sebe nebo za lidi, kteří dělají mininvazivní léčbu křečových žil. Na druhé straně, jak jsem už řekl, hodně se opírám o studie, hodně se opírám o analýzy a o doporučení. Každý vědný odbor, a spíš ty medicíně, prostě funguje tak, že se vydává v určitém období nějaké doporučení, které je platné a vydány nějakou společností. Takže pokud se podíváme na americké nebo evropské doporučení, tak mini-invazivní léčba je právě léčbou volby a už je v podstatě postavena před tu invazivní chirurgickou, kterou známe z nemocnice. Problém je ten, že je finančně náročná a naše pojišťovna to neplatí. Když ale se rozhodnu pro tuhle finančně náročnou variantu, tak vy... Náročnější, tak vy přijdete, uděláte mi nějaké sonografické vyšetření a když začnete vlastně operovat nebo dělat ten mini invazivní výkon, tak vy se musíte do té žíly, která nefunguje, nějakým způsobem dostat. Je to tak? Je to přesně tak. Tak já to rozvedu, abychom samozřejmě měli čas ještě na ty taky zajímavé věci. Každý chirurg, který tuhle léčbu dělá, by měl být stotožněný a měl by umět ultrazvuk. Doba, že jsme se spolíhali na ultrazvuky od internistických kolegů, samozřejmě ještě trvá, ale ten chirurg, který tenhle mininvazivní výkon chce dělat, ten ultrazvuk musí umět, protože to je jeho nástroj k tomu, aby ten výkon dokončil a zahájil a dokončil. Takže ano, já si udělám ultrazvuk, najdu nemocnou žílu, většinou se jedná o tu povrchní, pod ultrazvukem zavedu do té žíly nějaký instrumentárium, který tu žílu zevnitř uzavře. V podstatě to samý, jak kdybych udělal na operačním sále v celkové anestezii, že v třísle, že pod kolenom zaved do té žíly železný drát a s prominutím tu žílu vytrhnul z toho těla. To zní teda hrozně, musím se přiznat. Ale je to léčba, která je zatím hrazena pojišťovnou. Já jsem pochopila, ale že když tam něco zavedete do té žíly, tak máte několik možností, že buď tam můžete strčit nějaké laserové vlákno, kterým to spálíte, anebo že tam můžete dát lepidlo. To mě nadchlo. Co to je za lepidlo? Jasně. Tak jich rozvedu. Mluvíme teďka o mini-invazivní léčbě, to znamená o léčbě, která není pro pacienta nějak zatížující ve srovnání s celkovou anestezií a s operační léčbou. A ty mini-invazivní metody jsou takzvané termický, to znamená, využívají teplo, jo? Tam patří laser, radiofrekvence, a pak jsou metody netermický, které používají lepidlo, mechanochemickou ablaci, takzvané známe, nechci tady říkat, ale je to prostředek, který je označen jako Clarivane. Jak se člověk si vybírá tu možnost, tak znova je to první, je to, co nám říkají studie, to, co je v podstatě nejlepší, respektive co má nejlepší výsledky. Určitě jsem zástance nových věcí, lepidla, mechanochemické oblace, nicméně studie s laserem, s radiofrekvencí jsou delší, máme víc dat k dispozici, víme víc o tom říct ve sledování 5-10 let, když lepidlo je na trhu pár let. Další věc je, všechno nový je výrazně dražší, takže lepidlo je opravdu hodně nákladný pro to, říct se, solventního pacienta. Já vím, že vy jste zhruba před rokem a něco ve fakultní nemocnici v Královských Vinohradech dělali s kolegou hybridní operaci a četla jsem, že to bylo v nové angiolince. To už mi zní trošku jako výraz z továrny na automobily. Můžete mi říct, co jste operovali a co se tam vlastně dělá? No tak nečekal jsem úplně přes tuhle otázku, ale určitě rád odpovím. Takže hybridní výkon je výkon, který kombinuje dva typy metod, jak léčíme tepení postižení. Před chvílou jsme mluvili o žilním onemocnění, je potřeba to oddělit od těch tepeních nemocí. Ty jsou samozřejmě vážnější a můžou nás invalidizovat buď stran končetiny nebo mozkových tepen nebo aorty. Takže hybridní výkon je, když kombinujete dvě možnosti léčby, a to znamená otevřenou chirurgii, kterou dělám já, a takzvanou endovaskulární, nebo tu metodu, která teďka je na vzrůstu, a to, ty pacienti to znají pod pojmama stenty a balónky. Když tyhle dvě věci se spojí, tak ten výkon označujeme jako výkon hybridní. To znamená, že já ležím, jsem pacient a vlastně dva
lékaři, chirurgové na mě vykonávají dvě operace naraz, když to řeknu takhle. Chápu to dobře? V podstatě ano, ale je to trošku jinak. Jo. Je to tak, že dobrý lékař, respektive lékař, který je vzdělaný ze zahraničí, tak prostě většinou ten chirurg umí udělat v obě ty části. Jo. To znamená, tam velice krátký příklad, máme postižení pánevních tepen a postižení tepen v oblasti tříselného vazu. Takže děláme hybridní operaci, otevřeme tříselnou tepnu chirurgicky, vyčistíme ji od těch různých plátů a toho, co tam nemá být. A plus potřebujeme ošetřit i pánevní tepnu a to už nebudeme otvírat chirurgicky, to znamená, nebudeme dělat žádný řez v oblasti břicha, ale zavedeme přes tu otevřenou tepnu ten stent nebo ten balónek a zevnitř tu cévu opravíme pro této hybridní, protože to spojuje dvě možnosti léčby. Mm-hmm. Jak se mi ta tepna zanese a co se mi tam do ní všechno dostane? Já to nechci. Tak to, že to nechcete, to je sice hezký, ale my vlastně, to je taková fráze, kterou řeknu, když se narodíme, tak vlastně začínáme umírat, jo? A začneme stárnout, je to pravda. A jeden z těch projevů toho je, že se nám ukládá do těch cév ten cholesterol nebo to vápno, ty pacienti, že já mám vápno, to když slyšíme, já mám pane, které tolik vápna, že už nemůžu ani chodit, tak tím, jak se chováme k sobě, jak se stravujeme, jestli kouříme, jestli jsme obézní, nesportujeme, tak ten proces toho stárnutí těch cév urychlujeme a to vlastně je výsledek toho. To znamená velice obrazně říct, že i malé dítě má nějakou formu nějakých plátů nebo nějakých cholesterolových depozit v cévní stěně. Samozřejmě 90-letý člověk, i když celé život nekouřil, není obézní, tak to bude mít samozřejmě ve větší míře. Dá se na to přijít ještě dřív, než bude pozdě? A jak? Dá se. Je to vizitka vyspělé krajiny, kdy fungují preventivní programy, jo, takzvané screeningové programy. Naštěstí Česká republika začíná v tomhle vyvíjet nějakou aktivitu a nejlepší, jak vám to přiblížit, jsou příklady. Jo. Takže když máme určitou skupinu lidí, kde předpokládáme, že by se mohlo jednat o zanesení nebo aterosklerozu karotických tepen, to je tepen, které vyživují mozek. Řeknu velice obecný příklad. 50-letý muž, obézní, kuřák, anamnéza, mozgová mrtvice, měl by podstoupit ultrazvukové vyšetření, to je neinvazivní screeningový preventivní vyšetření, kde ten ultrasonografista odhalí tenhle problém a pak samozřejmě, když ho léčíme předem, je to něco úplně jiného, jak když ho léčíme, když už má například mozkovou mrtvici. S doktorem Petrem Balážem jsme začali u křečových žil, ale pokračovat budeme u transplantační chirurgie, protože říkám, že jste specialistou právě v tomhle oboru. Jenom si neumím představit, jak konkrétně transplantační chirurgie v oboru cév a velkých tepen funguje. Co všechno umíte? Je to strašně spojený. Já jenom to trošku takhle uvedu na pravou míru, aby bylo jasný. Já jsem byl necelý 15 let v IKEMu, kde jsem pracoval jako transplantační a cévní chirurg, pak jsem byl v Londýně kolem roku, kde jsem dělal jenom transplantační medicínu a teďka jsem ve Vinohradské nemocnici, kde sice jsem spojený s pacientama, který buď k transplantaci dospějí nebo dospěli z transcévního přístupu, ale momentálně transplantace technicky nedělám. Se k tomu vrátíte, ne? Já pevně věřím, že jednou ještě přijde příležitost zase vrátit k tomu, co mám fakt hodně rád, takže ano. A teďka k tomu vážnému dotazu. Ano. Proč já tvrdím, že transplantace souvisí jednoznačně s cévní chirurgií, když se kouknem do historie, tak asi se teďka zasměje moje manželka, která, když uslyší jméno Alexis Carrel, tak přesně bude vědět, co budu chtít říct. Je to člověk, který v roce, to se teďka nebudu mýlit, v 1911 dostal Nobelovou cenu za vyvinutí nebo za vytvoření cévního stehu. Cévní steh znamená, že vlastně on jako první prokázal, pro nás teďka úplně jednoduchá věc, že jsme schopni spojovat cévy. Pro mě třeba naprosto nepochopitelné. Já vím, že to umíte, ale já si pořád před sebou to šití. Je to, myslím si, pro
standardně zručného chirurga v podstatě jednoduchá věc. Někomu to trvá déle, někomu to trvá kratší dobu, ale v podstatě nic strašného to není. Ale bych se vrátil k tomu, jak transplantace souvisí s cévama, tak právě ten Alexis Carrel, který tohle vymyslel, za to dostal Nobelovu cenu jako jeden z mála chirurgů, myslím, že to bylo v roce 1912, tak byl zároveň i transplantační chirurg. A z toho teďka plyne, že my, když napojíme ledvinu od dárce do těla toho příjemce, tak je logický, že to musíte spojit pomocí cév, protože cévy nám přivádějí krev, to jsou ty tepny a žíly nám krev odvádějí z daného orgánu. To je samý u transplantaci srdce, jater, slinivky, ledviny. A abyste to uměli dobře udělat, tak je s výhodou, když děláte cévní chirurgii, protože tu cévu umíte spojit. Mm-hmm. Teď mi ale vysvětlete, jak se to šije. Šije se to tak, jak to šil Karel. To je jak 100 let. Já ho toho bohužel neviděla. Je to téměř 100 let, samozřejmě ty, ale já to říkám, myslím vážně, ono se ta technika v podstatě moc nezměnila. Jo. Ten standardní steh je pokračující steh, kde vlastně jehlička, která je napojená laserem na vlákno. Použijeme vlákna, které mají šíři 5.0 nebo 6.0, takhle je označujeme, je to něco pod milimetr, možná i míň, prostě to vlákno je fakt tenunký, je napojený takzvaně atraumaticky na jehlu, to znamená, aby když ta jehla prochází tím, tu tkání neničila. A vlastně, jak kdyby ty naše babičky to takhle prostě obšívaly kolem, tak tohle je to samý. To vlákno se potom vstřeba. Ne. Cévní vlákno se nikdy nevstřebá. Takže to tam prostě zůstane? Musí zůstat. To je rozdíl od těch jiných vláken, když jete střevo nebo žlučovod. Ale většinou to, respektive klasická cévní sutura, cévní steh je pomocí nevstřebatelného vlákna. A co ten druhý materiál? Teď víme, že máme nějaké vlákno, ale co ty naše vlastní cévy? Když se to třeba trhá, když to nejde? Přece není každá céva stejná. Není, no čím je ta céva nemocnější, tak je nekvalitnější, může se samozřejmě trhat, může se téměř někdy i zlomit, když ty aterosklerotické pláty jsou tam tak silný. Můžete si pomoct, že tam dáte třeba ještě něco a přišijete to přesto? Vlastně můžeme teďka, tahle doba nabízí spoustu možností, můžeme dát umělou cévu, můžeme dát vlastní cévu, typická céva je céva, která se vyndává u křečových žil, ta velká saféna, jo, to je vlastní materiál, to je vlastní žíla, která se použije místo tepny nemocný. Je toho spousta. Doktor Peter Baláš je dnes hostem Radiožurnálu. Muž, který získal v roce 2012 cenu Discovery Award společně s kolegou za nejlepší vědecký projekt mladých vědců do 40 let. Co jste se Slavomírem Rozkošným vymysleli? Tak já jenom upravím. Není rozkošný, je rokošný. Je to pro, určitě pro dámy rozkošný člověk, ale je to Slavomír Rokošný. Omlouvám se. Je to můj nejbližší kamarád a odborní spolupracovník, s kterým jsme tohle vlastně vymysleli. Je to opravdu práce nás oba, takže kdyby tady mohl být, tak bych asi by se mu dal slovo, ale dneska to vemu za něj. Takže já to velice v rychlosti se budu snažit popsat. Lidi, kteří nevědí, o čem teďka budu mluvit, tak to možná trošku bude těžší, ale když pacientovi selžou ledviny, tak máme dvě možnosti. První, ta nejlepší, je náhrada funkce ledviny transplantací. Jo? Takže jsou to transplantace příbuzenský, transplantace od mrtvých dárců a různé jejich modality. Nebo pacienti musí chodit na takzvanou umělou dialýzu, umělou ledvinu, to je ta dialýza. To už asi lidi prostě vědí, o co jde. Takže já budu teďka mluvit o ty umělé ledvině, ta dialýza. Je to přístroj, který vám filtruje krev místo ledvin, které vám nefungují. Na to, abyste se na ten přístroj mohli napojit, tak musíme vám do těla vložit nějakou, vás spojit s tím přístrojem, nějakou trubičkou. A ta trubička se nemůže vkládat nebo napichovat do žíly, jak to známe u odběru krve, ale musí se dávat do žíly, která je pevná. Jo. A nejlepším materiálem pro tu dialýzu je vlastně vytvoření pevné žíly. A to dosáhneme tak, že
tak jak Alexis Carrel popsal, tak my chirurgové cévní spojíme tepnu se žílou, tím pádem zajistíme to, že ta žíla začne být po určitý době pevná, silnější, protože tam proudí tepení krev, která má vyšší tlak. A ta žíla, to, co na té ruce vidíme jako modrý, je najednou silnější a ten pacient tam má takovaný vír. A po 6 týdnech pak můžete opakovaně toho pacienta připojovat na tu dializační léčbu, na tu dializační přístroj. A teďka k tomu, co jsme vlastně my vymysleli. Abyste měli představu, v Evropě je cca 1 000 pacientů na 1 000 000 obyvatel závislých na nějaký náhradě ledvinové funkce, buď transplantace nebo dialýza. Z toho polovina, to znamená 500 pacientů na 1 000 000 vyžaduje nějakou vyžaduje dializační léčbu a z toho polovina, že 250 lidí na 1 000 000 vyžaduje léčbu na vlastní cévní přístup. Není tam žádná protéza, nebudu zatěžovat, protože jsme se zamotali. Z těch 250 lidí na 1 000 000 se může ta žíla změnit. Velice podobně, jak to vidíme u křečových žil, v takový boule a výdutě a To nepotřebujeme. A tomu se říká aneurizma. Aneurizma cévního přístupu pro dialýzu. A my s kolegou doktorem Rokošným jsme vymysleli metodu, jak tu žílu opravit a přitom zachránit. To znamená, nemusíme vytvářet nový přístup, ale využijeme ten stávající. A za tohle jsme byli ohodnoceni tou cenou. A já jsem ještě navíc četla, že na to máte mezinárodní patent, takže teď tady sedím s milionářem. No, tak. Škoda, že to takhle není, ale ano, máme na to patent a my jsme na ně strašně hrdí, protože opravdu tady nejde o žádný finanční zisk. My jsme v podstatě na tom nedostali ani korunu, protože všechny peníze, které jsme získali z ceny Discovery Award, to bylo asi 100 000 korun, jsme vložili do právě vývoje toho patentu. Respektive jsme si vrátili ty peníze, protože nikdo nám na to nepřispěl. A vymysleli jsme nástroj, který nese naše jména. Jmenuje se Balrog Svorka. Já jsem Baláš Rokošný. A je to nástroj, který umožňuje tu žílu přesně upravit na daný průměr, následně se sešije podle Carrela, tím klasickým cévním stehem, a používá se k té dialýze. Takže takhle navrácíme lidi dál k dializační léčbě. Michal z Ostravy píše, co dělá neinvazivní metodu léčby drahou? Jsou to pojišťovny, nebo je to opravdu náročné na přístroje a lékaře? Tak já myslím, že ta odpověď už přesně jak jste to řekl. Pojišťovna proplácí jenom část, v rádově cca 12 000, pokud se nemýlím, to je ta všeobecní pojišťovna. A co dělá ten zákrok drahý, je to vlákno, respektive ten materiál, který se do té žíly dá. Je to jednorázový materiál odhadem 10 000. Hana Krejčíková píše, dobrý den, problematika mě dnes velmi zajímá, překvapuje mě, co vám nabídne dnešní zdravotnictví, totiž sklerotizaci nebo invazivní zásah, anebo Detralex a punčochy. Nikdo nenabízí prevenci, to, co jste nabízeli, dělám, jsem 76-letá sportující zdravý životní styl, nekouřím, byla jsem na jednodenní chirurgii, stálo mě to 20 000, ale to neřeší situaci. Paní se bojí, měla už i mozkovou příhodu, tak přemýšlí, jak se chovat jako odoperovaná. Tak teďka, nevím, jestli úplně jsem správně pochopil dotaz, ale pokud budeme mluvit o punčochách, tak je to pravda. Prevence žilní trombózy je opravdu v kompresivních punčochách druhý kompresní třídy. Je to doporučení odborné společnosti. První věc, druhá věc, to, aby paní nedostala nějakou vážnou mozkovou příhodu, tak samozřejmě pokud sice nekouřila, je hubená, sportuje, ale už má věk, takže nějaký rizikový faktor tam máme, tak pokud obvodní lékař, který by měl být v tomhle sečtelej, tak odhadne, jestli tahle paní by měla podstoupit neinvazivní, jednoduchý ultrazvukové vyšetření, například z karotických tepen a odhalit riziko vzniku mozkové příhody. Mm-hmm. Tady píše posluchačka, mám metličkové žilky, vypadají ošklivě. Jelikož jsem trombofilik, doktor mi předepsal pouze Detralex a punčochy. Je jiná možnost, jak se toho zbavit? Rozhodně nechci nějak o tom, že na
jestli je správně dát detralex na metličkový žíly, protože možná, že to nejsou úplně metličkový žilky, jsou to možná nějaký větší venulektázie nebo retikulární žíly. Rozhodně jsou spousta jiných podstupů, jak se metličkových žílek, pokud je to pravda, co posluchačka říká, zbavit. Ale myslím, že ten detralex to není to pravý orechový. Mm-hmm. Katka z České Lipy píše, chtěla bych se zeptat, jestli je možné úplně vyléčit křekčové žíly, nebo se jedná o doživotní poškození? Dobrý dotaz. My v podstatě kauzálně léčíme. Pokud mluvíme o tom typickém případě, že je postižena povrchní žíla, není žádný takzvaný reflux s hlubokým žilním systémem, není tam insuficient nějaký perforátor, co je spojka mezi povrchním a hlubokým systémem, tak pokud se odoperuje jakýmkoliv způsobem ta povrchní nemocná žíla, tak vyřešíme i symptom, i příčinu. Takže ano. Jarmila, jaký máte názor na udržování křečových žil sklerotizací? Prý se může opakovat při menších příznacích třeba po 3 letech. Je to zákrok šetrný? Ano, s tímhle mám docela často problémy s pacientama, protože ale posluchačka je na tom správně nastavené, jak říkám. Ano, sklerotizace se ze začátku by měla opakovat. Já, moje zkušenost a zkušenost jiných kolegů, hlavně ze zahraničí, je, aby jsme se metličkových křečových žilek zbavili, je potřeba 2 až 4 sezení. A to, že se můžou se vrátit na jiném místě, ano, je to taky pravda. A já to pacientkám trošku vysvětluji, je to taková končetinová kosmetika. Vašek píše, proč má většina žen studené nohy a musí spát v ponožkách? Omlouvám se, ale je to taky dotaz. Tak na to fakt neumím odpovědět. Asi pan Vašek má velkou zkušenost s ženama, který mají studené nohy, tak chci to trošku odlehčit. Možná se zkusme podívat, jestli i v létě, když máme 40 stupňů venku, jestli má studené nohy, ale na druhé straně bych se vrátil k tomu, hodně mladých žen může mít takovou reaktivní vazokonstrikci pubertálním věku a ano, nosí prostě ponožky. Já děkuju, že jste odpověděl alespoň na část našich dotazů. Hodně se opakují, hodně se věnují křečovým žilám, ale já jsem ráda, že jsme se věnovali i vaší vědecké práci. Doktor Petr Baláš byl hostem Radiožurnálu. Děkuju za vysvětlení a ať se vám daří. Děkuju pěkně. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.